U mikrofonu mám hlavního trenéra florbalu Primátor Náchod, Tomáše Třešňáka. Tomáši, jak hodnotíš zápas? Zápas hodnotím veskrze pozitivně. Myslím si, že jsme předvedli až na ten začátek utkání a vstup do něj jsme předvedli velmi dobrý výkon. A zisk 3 bodů podle mě doceníme až v průběhu sezóny, protože tady v Blansku se díky spojení nepříjemné haly, fanouškům a kvalitě domácího týmu nebude vyhrávat snadno. Jak hodnotíš výkon týmu? Mohlo to být horší nebo lepší? Výkon týmu mohl být určitě lepší. Na začátku byli kluci zbytečně nervózní. Naštěstí to postupem času z nich spadlo a ve většině zápasů se objevovaly situace, které tam chceme mít. Dobře, díky a hodně štěstí. Díky. U mikrofonu mám hráče zápasu domácích, Jakuba Tlužoře. Kubo, jak hodnotíš dnešní zápas? Tak myslím si, že jsme do zápasu nastoupili úplně dobře, ale dokázali jsme na to odpovědět docela rychle. No, ta druhá třetina od nás pak nebyla úplně nejlepší, ale myslím, že ve třetí se to zlomilo a drželi jsme tempo hry a ke konci jsme si už to pohlídali. Jak hodnotíš svůj výkon a proč si myslíš, že jsi byl zvolený hráčem zápasu? Tak výkon asi hodnotím jeden z nejlepších zápasů, co jsem zahrál teď v Náchodě. A myslím si, že se mi docela dařilo, tak proto si myslím, že mám nejlepšího hráče. Dobře, díky a hodně štěstí. Děkuju.